Skončilo období pravidelných dešťů a bouřek. Morava se přikalila a ještě před pár dny průtok znemožňoval chytání. Ale několikrát se mi potvrdilo, že právě po takhle nepříznivých podmínkách jsou ryby hladové a většinou splavené k nejbližšímu jezu nebo stavidlu. A přesně sem jsem taky naplánoval tuhle výpravu. Jak už jsem zmínil, v tomhle na Daisy nechytám poprvé, takže přesně vím, kam chci poslat svoje montáže. Levý prut nahodím 20 metrů s proudem, je tam krásná plitinka, metr a půl vody. A pravý prut nahodím jenom tady kousek pod břeh. Padá to tady, je tady prudká hrana zhruba do 3 metrů. Tak to budu zkoušet tady. Před 3 dny jsem strávil 2 noci přímo v blízkosti jezu a tam se mi podařilo chytit 3 nádherné ryby, o které bych se s váma teď rád podělil. Po první hluché noci bez záběru jsem si spravil chuť tímhle krásným dublíkem. Oba dva si vzali 18 mm skopeskvidovou vaftrsku, takže to tam půjdu zpátky našít a budu doufat, že to zbalí ještě nějaká větší fiška. Ale i kdyby ne, tak už jsem spokojený a už to může být jenom lepší.
od ranní kávy mě vyrušil tenhle pěkně dlouhý šupináč. Je to zhruba hodinku a půl, co jsem to nahodil po tom dublu. Takže to vypadá, že ryby tady opravdu jsou. Vzal si zase 18 v aftersku, takže to tam nechám na obou prutech. A snad to bude takhle pokračovat, protože zatím mě to naprosto baví. Poprvé jsem k tomuhle jezu začal chodit asi před 4 lety. Vždycky jsem chodíval z druhé strany, oba dva pruty jsem chytával v korytu a dělal jsem záběry většinou přes den od malých ryb. Postupem času jsem si všiml, že jak mi ty záběry ustávají, tak se začínají ukazovat ryby právě tady u tohohle břehu a jedou směrem proti proudu. Většina lidí na tomhle úseku chodí na ten břeh, kde jsem začínal já, a proto jsem se chtěl odlišit a začal jsem jezdit právě na tuhle stranu. Mám záběr. Záběr. Další krásná ryba výpravy, opět bojoval jako duši. Specifická ryba má tady nádhernou velkou jizvu uprostřed těla. To je pecka. Spoustu lidí se mě na sociálních sítích ptá, jak tady na řece Moravě volím místo. Vždycky se odvíjím podle toho, jaký je průtok a jaké je roční období. To znamená, že na jaře rád vyhledávám plyčí vyhřáté partie a v létě se zaměřuju převážně na podjezí, protože je tam ta voda okysličená. No a na podzim hrozně rád chodím právě tady na Děs. Když je průtok zvedlý, tak nechodím opravdu nikam jinam než na Děs. Naopak, když ta Morava vůbec neteče, tak se fakt snažím věnovat tomu podjezí. No a když se Morava ustálí a dá se chytat všude, tak navštěvuju své oblíbené z minulosti vytipované místa. Thank you.
Další ráno jsem dostal opatrnou pomalou jízdu a ryba, kterou jsem podebral, opravdu stojí za to. Potom včerejším šupíkovi jsem až do dnešního poledne neudělal záběr. Před chvilkou mi to zbalil takový 50 cm šupík. A hned po něm to rozjel tenhle nádherný starý šupináč. Moje druhá dvacka z Moravy. Opět se mi splnil sen. Tentokrát z jiného úseku. Paráda. Yes. Díky, Moravo.